Já doufám, že máte všichni uvařený dobrý kafe a vítám vás u dalšího dílu Taktikulny. Dneska bude taková hodinková, řekneme si, jak já jako vnímám výměr hodinek pro ty outdoorové military aktivity a shrneme rok používání Casia G-Shock Rangerman, který já nosím a se kterýma jsem relativně spokojený, nebo dá se říct naprosto spokojený, ale než se k ním dostaneme, tak první nějaký mý dojmy nebo co já vůbec jakoby od těch hodinek očekávám nebo na čemu hodinek trvám. Tak myslím si, že nejdůležitější u hodinek je to měření toho času. Já jsem přesvědčený, že by měli chodit neustále přesně a ideálně v dnešní době by měli být řízený buď rádiem nebo nějakým jiným systémem, třeba přes internet, ale v každém případě úplně nemám rád hodinky, kde musím srovnávat čas. Měl jsem donedávna Luminoxy, spožďovali se mi, nebyl jsem s nimi úplně spokojený, musel jsem u nich nechávat měnit strojek, což u hodinek v řádu 8000 si myslím, že není úplně příjemný. Takže první, co je, tak já jsem přesvědčený hlavně měření času. Další věc, kterou já dávám na jedno z prvních míst, je výdrž baterie. Jo, taky jsem měl hodinky, které jsem musel natahovat, ale zase jsem relativně pohodlný člověk a mám rád, když ty hodinky jdou dlouho. A mám doma teďka dvě kvalitní hodinky a oboje mají nějaký long life drive, nebo jak se to dá nazvat, ty baterie různý, každý ten výrobce má nějaký svůj název pro to. Nicméně, ať už ty Citizeny nebo ty Casia, tak udávají u jedných minimálně 10 let na baterku, u druhých dokonce 20 let na baterku, což pro mě je naprosto ideální stav jednou za 20 let vyměnit baterku v hodinkách a jsem naprosto spokojený. Zase ani to není tak o tom, že někdo musí jít a dát 250-350 Kč za výměnu baterie, zkoušku na těsnost atd., ale já tady bydlím na vesnici, musím ty hodinky někam odvést a teď tady už běžně třeba v Berouně snad nikdo nedělá zkoušku hodinek na těsnost. To znamená, že to musí jezdit do Prahy a pak to musí nějakým způsobem se ke mně dostat a je to třeba otázka jednoho, dvou dnů být bez hodinek a hlavně ty práce s tím a to mě jako opravdu nebaví. Takže baterie. Osobně se vyhýbám věcem, který se dobíjejí dneska strašně moderní přes ty USBčka různý a tak, tak myslím si, že hodinky, které musíte dobíjet v závislosti na používání mezi dvouma dnama, měsícem, úplně nejsou věc pro mě, na to mám mobilní telefon, abych se staral o to, jak to dobíjím, takže nechci ani baterky nebo hodinky, které se dobíjejí přes to USBčko, když si myslím třeba u svítidel nebo věcí, kde se počítá s tou výměnou baterií, to není špatné řešení, ale v každém případě u hodinek já to nechci. Další docela podstatný, tak může být pro spoustu lidí výběr toho sklíčka na těch hodinkách. Sklíčko, nepoškrábaný sklíčko rovná se čitelnost nebo odečítání času z těch hodinek a ve chvíli, kdy máte opravdu to sklíčko hodně podrápaný, u některých hodinek už to nemusí být tak komfortní, takže výběr sklíčka. A teďka, když opomenu nějaký plastový sklíčka, který se snad dneska dávají už jenom na hodinky, prostě v řádu 100 korun v nějaký tržnici, tak máte na výběr buď minerální nebo safírový. Většinou spousta lidí kouká po tom safírovém, protože je to nepoškrabatelný. Je to hodně tvrdý, opravdu mám na jedných těch hodinkách to safírový sklíčko mám, jsou to hodinky, které nosím na lepší k obleku do společnosti, mají sklíčko vypoulený, takže tam si myslím, že je to úplně super, protože to jsou hodinky, s kterýma nepočítám, že si někde budu mlátit vozem nebo na ně padat. Na druhou stranu třeba tadyhle zrovna ty Casy a ty G-Shocky mají sklíčko minerální a mají ho zapuštěný a po roce používání tam nemám díky tomu zapuštění jediný škrávanec. Výhoda toho minerálního sklíčka. První cena a druhá je odolnost při nárazu. Protože to safírový sklíčko, jak je hodně tvrdý, tak je taky i křehký a může se vám stát, že při nějakém nárazu ho z těch hodinek vymlátíte. Už jsem taky viděl i drahý hodinky s vymlácenýma safírovými sklíčkama. Zatímco minerální sklíčko sice neodolá tomu běžnému poškrábání, ale je pružný a daleko hůř se z těch hodinek dá vymlátit nebo dá se rozbít tak, abyste se dostali skrz něj a třeba porušili tu vodotěsnost těch hodinek. Jak jsem řekl, na těch hodinkách je asi nejdůležitější to odečítání času a k tomu patří i jejich typ. Buď máte nějaké hodinky ručičkové, nebo máte digitálky. Obecně to funguje tak, že na těch digitálkách
ten čas podle mých zkušeností odečítáte o něco rychlejš, protože ho máte napsaný. Na druhou stranu ve chvíli, kdy jste na taktice a přijde vám nástřel z třetí hodiny a kouknete se na digitálky, kde ta třetí vlastně je, tak si můžete tak vlastně přečíst pendrek, kolečko, sněhulák, takže to vám nepomůže, takže musíte mít i ty běžné hodinky v hlavě. V každém případě za mě digitální hodinky rychlejš odečítají. Samozřejmě dneska spousta výrobců nabízí ty hodinky s těma displejema, že si můžete přepínat mezi digitální a klasický ciferníček. Myslím si, že je to zbytečný, prostě koupím jedny hodinky a zvykám si na jednu věc. To jsme u těch chytrých hodinek, jak se rozvinuly ty chytrý telefony, tak dneska i hodinky můžou být chytrý. Spousta těch výrobců nabízí opravdu hodinky, které jsou podle mě technologicky top, vyspělý. Vy můžete mít v hodinkách GPSku, což třeba pro nějakou military akci nebo pro nějaký výlet může být docela zajímavý. Do toho si můžete připnout hrudní pás, odečítat si tep, trasu, rychlost, ve svým podstatě úplně všechno, co dělá mobilní telefon, plus ještě třeba i ty tepy a to, co si tam můžete napojit. V každém případě, ve chvíli, kdy to máte v telefonu, jakože většina z vás má telefon u sebe, tak to v hodinkách nepotřebujete. A u těchto hodinek, byť jsou takhle technologicky vyspělí, tak zase narážíme na to, že musíte dobíjet tu baterku. A ve chvíli, kdy musíte dobíjet baterku, tak já to nemám rád, protože já bych na to jde zapomněl a zase bych měl vybitý hodinky a byly by mi asi tak na dvě věci. Hodinky s GPSkou, který vydržej opravdu dlouhý provoz bez zabití baterií, umí ve svým podstatě dneska jenom zase firma Casio, jsou to ty nový Rangermany tisícovky, nevím přesně ty písmenka, nedá se to umět naspaměť. Tyhle ty hodinky se pyšně tím, že jsou schopný běžet na jednu baterku na GPSce 33 hodin a ve chvíli, kdy vybijete baterii na té GPSce, to znamená, že nevystavíte světlu a jedete 33 hodin ve tmě, tak pak vám stačí jedna hodina na sluníčku a na tu jednu hodinu na sluníčku jste schopný solárem docpat tu baterku, takže podle informací výrobce umíte 4 hodiny pak chodit na té GPSce. Takže si myslím, že to je super. Na druhou stranu jsou to hodinky za nějakých 22 tisíc a já osobně si myslím, že hodinky za 22 tisíc kvůli tomu, abych jako měl GPSku, většina z nás lidí nevyužije. Já zase jsem trošku stará škola, byť podle GPSky se umím najít, tak daleko radši mám mapu a já si rád v těch mapách čtu, rád se koukám na to, jak je stoupání, klesání a svým způsobem to patří podle mě k nějakému tomu outdooru, těm zkušenostem, té turistice i k tomu military, umět se orientovat podle mapy a já třeba se rád jakoby bavím azimutama a obcházení terénu v azimutech a tak, takže za mě není úplně potřeba mít všude GPSku, když máte kus papírový mapy. Teď už k samotným těm hodinkám, proč já jsem s nima vlastně tak spokojený, když se na ně podíváte, první co, tak to sklíčko po roce a nějakým měsíci dvou používání, tak vidíte, že je prakticky bez nějakých odřenin a i to tělo s tou korunkou souvisí v podstatě v dobrém stavu, nevidíte nic velkého ošlehaného, řemínek krásně drží, není spuchřilej, k tomu bych rád dodal, že Luminox jsem měl první řemínek po roce. Je pravda, že jsem dělal ve Španělsku bezpečnosti, chodil jsem hodně do moře, do chloru, do bazénu, takže možná to jim taky moc nepřidalo, ale nicméně s těma hodinkama už jsem taky byl párkrát u moře a taky jsem je okoupil i v soli, i v chloru, takže tenhle ten řemínek nebo ta směs té pryže na tom řemínku opravdu drží a je na tělo docela příjemný, dá se fakt v něm chodit celý den i ve vedru, je to super. Ještě k těm širokým řemínkům, ty řemínky jsou dostatečně dlouho na těch G-Shockách, nebo dostatečně ne dlouho, ale dlouhý, protože se počítá s tím, že třeba ozbrojené složky záchranáři budou nosit ty hodinky přes uniformu, takže si je zapínáte přes uniformu, proto ty řemínky jsou na těch hodinkách relativně dlouhý. Když se podíváte, zase je tady nějaký hlavní odečítací okýnko, pak jsou tam další okýnka. Kdo se na to bude chtít podívat víc zblízka, tak si určitě najde nějaký popisy těch hodinek. Já to tady nebudu rozebírat úplně všechno, spíš se podíváme na ty základní funkce, které mě na těch hodinkách baví. Základní určitě ten čas a pak je tady takzvaný triple senzor. Triple senzor je specialita firmy Casio u těch G-Shocků, které jsou v těch vyšších cenových kategoriích.
Mimochodem tyhle ty hodinky jsou na českém maloobchodě někde kolem 7000 plus, což není ani levný, ale myslím si, že není to ani drahý. Takže co ten triple senzor umí, co jsou ty funkce hlavní toho triple senzoru. První ta funkce je tady nějaký výškoměr, pak tady máme nějaký kompas a nakonec tady máme barometr. U toho barometru bych začal. Ten barometr je potřeba umět používat, samozřejmě vám to tady ukazuje nějaký tlak a pak když se podíváte tady vejš, tak vám to ukazuje nějakou křivku. Většinou to funguje tak, že když ta křivka pomalu stoupá, tak se pomalu zlepšuje počasí, když ta křivka pomalu klesá, tak se to počasí pomalu zhoršuje a když ta křivka jde rychle dolů, to znamená, že ten tlak rychle padne třeba v létě, tak se dá počítat s tím, že máte za bukem bouřku a většinou to funguje tak, že většinou ta bouřka opravdu přijde, když se tomu barometru věnu, tak je to tam. Další potom barometru, jak jsem říkal, je tady nějaký výškoměr. Vidíte, jsme v Křivoklátsku 437 metrů nad mořem. Je potřeba si ten výškoměr, když si ty hodinky koupíte, někde srovnat podle nějaký nadmořské výšky, kterou znáte, protože vám to prostě měří špatně. Zase já bych natočil na ty hodinky tady nějaký návod, ale myslím si, že to nemá smysl. Dají se na YouTube najít návody na komplet používání těch hodinek a je opravdu potřeba mít to nastavený. A poslední co, tak je tady nějaký kompas, vidíte, když natočím ty hodinky, takže se nám tady ty stupně mění, že to funguje. To si myslím, že je taky docela dobrá věc, není to nic úplně složitýho a v tom terénu se to může hodit. Když ještě přepnu tady na ten barometr, tak když se tady podíváte, tady nám to ještě ukazuje teplotu. Ta teplota to je taková specifická věc, to čidlo té teploty je tadyhle takhle na boku těch hodinek mezi těma čudlíkama, s tím, že abyste byli schopni tu teplotu odměřit zhruba kvalitně, tak je potřeba si třeba na 5 minut ty hodinky sundat a ona se neustále mění, teď se vemte, já mám několik minut sundaných a furt si myslím, když jsem koukal doma na teploměr, tak bylo nějakých 17,5 a tady nám to ještě furt ukazuje něco přes 21, tak prostě na ty hodinky šahám, ohmatlávám je, tak se ta teplota mění, takže je dobrý ty hodinky prostě vzít, nikam je položit vedle sebe na batoh a sledovat, jak ta teplota se mění, nebo jak to vypadá. Jednoduché navrácení z těch funkcí toho triple senzoru do toho času, stačí jedno zmačknutí, jste na těch hlavních hodinkách a pak už jsou tady nějaké další věci, jako je tady mezinárodní čas, super je na dovolený mít dva časy, když pak chcete něco řešit třeba v České republice, napsat, zavolat, tak znát ten čas v té České republice, to je docela super. Další jsou tady nějaké stopky, odečítání času, to já docela rád používám, když si jdu něco zaběhnout a chci vědět čas, jakoby odečít si, že vím, že budu běhat třeba 15 minut, že já běhám spíš jako na časy, než na nějaký tempa a vzdálenosti, tak spíš si dělám jako časovky, tak tam je to dobrý, když vaříte, tak je to super a když máte, já nevím, nějakou akcičku a potřebujete odečít čas, tak je to taky super. A pak to tady pokračuje nějakýma hodinkama, dostanete se v podstatě až zpátky těm časům, pak přes ten triple senzor se dostanete vždycky zpátky na ten hlavní čas. Poslední ta věc, kterou si myslím, že je na těch hodinkách super, nějaký podsvícení displeje, zmačknete, ono to asi nebude tady úplně vidět, zkusíme trošku zatemnit, vidíte, že se to rozsvítí, je tam letka, ta letka, když je vezmete v noci do lesa ty hodinky, tak je až zbytečně silná, ty hodinky svítějí přes půl lesa, takže nějaký taktický odečítání času opravdu jako s odhrnutýma hodinkama nejde, je potřeba ty hodinky přizakrejt a rozsvítit si je. Myslím si, že na to jednou za čas na to podívat je to dobrý. Oproti tomuto Tritium si myslím, že v tomto ohledu bylo praktičtější, protože tak nesvítilo přes celý les, ale říkám, zase ty tritiový hodinky s těma kapsečkama neměly tolik funkcí a s tímhle jsem daleko spokojenější. Vlastní zkušenost je tady nějaký zvuk, když slyšíte, tak to pípá to docela pěkně. Ty funkce toho triple senzoru jsou odstupňovaný od jednoho do tří pípnutí, což vám zase dopomůže, když víte, na kterém pípnutí to máte, takže v noci se můžete podívat třeba jenom na jedno rozsvícení baterky. A když jste slyšeli to pípnutí, tak ta hlasitost je podobná jako hlasitost budíku.
Zdá se to docela hlasitý, ale podařilo se mi takhle, v noci jsem si na ty hodinky lehnul a neslyšel jsem vůbec nic, tak jsem trošku zaspal na hlídku, ale dobrý, tak když hlídá podřízený, tak se to asi smí, takže to je dobrý. V každém případě tohle to bude, si myslím, všechno k těm hodinkám, jestli k ním máte nějaký dotazy, já vám je rád zodpovím. Myslím si, že poměr cena výkon vybavení těch hodinek v té kategorii těch G-Shocků patří asi mezi nejlepší, protože většina těch hodinek, které jsou i v tom Track a G v těch edicích, tak je podobně vybavená, kolikrát méně je dražší. Tyhle ty hodinky jsou prostě super vybavený, digitálky, bytelný, který si myslím, že vydrží všechno, vydrží vodu, vydrží mráz, vydrží nějaký rázy. Takže jestli chcete dobrý hodinky, já nemůžu než doporučit. Takže to bylo z dnešní taktiku ne všechno. Já vás zase poprosím, kdo mě vidíte poprvé, hoďte like pod video, dejte nějaký odběr, podpořte tu taktiku, případně koukněte na Facebook a napište dolů pod video, jaký hodinky používáte vy, jaký se vám osvědčily a třeba naopak, jaký hodinky byste nikomu nedoporučili a co jsou třeba úplný šunty na trhu. Tak ahoj v dalším dílu taktiku ne.